Krásný den, já vás vítám u videa, které se vztahuje k datu 31.10. a 1.11. Proč k těmhle dvou datům? Protože se tady děje něco obrovského. Za prvé 31. slavíme velmi důležitý, vlastně jeden z nejvýznamnějších keltských svátků, Samhain. A to je něco velkého. A prvního hned na to, v podstatě ten svátek je přes noc, jo. On je jako opravdu z 31. na 1. A 1. máme novoluní ve Štíroví, což jsou dvě velmi podobné energie, které teda ještě více to všechno rozvibrují. Nejvýznamnější keltský svátek je to takový starobílá záležitost, označuje konec sklizně a příchod temnější poloviny roku. V podstatě se to spojuje s novým rokem pro Kelty tehdy, kdy oni to tak měli vlastně ukončení, jakoby, a teď přichází to něco. Je spojený s mystikou, s rituály, se silným propojením na duchovní svět. Keltové věřili, že během této noci, čili z 31. na 1., se hranice mezi světem živých a mrtvých lidí v podstatě stírají, což umožňuje duchům a předkům přecházet mezi oběma světy. A když si na to vemem, že máme k tomu v podstatě novoluní ve Štíroví, kdy Štír je spojen s hlubokou transformací, mystikou, smrtí, tak to je, pánečku, velká dávka energie a je na co se zamýšlet a je co řešit a budeme ji zcela určitě ve své podstatě pociťovat. Řekla bych, že ten keltský svátek je podobný teďka Halloweenu, předci se tehdy i převlékali, protože věřili, že masky vlastně oklamou ty zlé duchy, pálili se ohně, svíčky, kteří měli dva účely, jeden ochrana obydlí, druhá, pojďme posvítit těm předkům na přechod na tu druhou stranu v pohodě. Dělala se hostina, kdy se prostě opravdu jedlo, ale vždycky se nachystal prázdný talíř pro předka. Je to takové uctění těch našich kořenů, těch generací, které šly před námi, z kterých vlastně my čerpáme, z nich vycházíme. Je to takové poděkování tady těm lidem, otcům, dědům, pradědům, prapradědům a i do druhé stránky. Můžeme žádat v tuhle dobu o podporu, o pomoc v něčem, po čem v podstatě toužíme nebo co chceme. Je to jako takové velmi mystické období. A dělali se v té době věštby, předpovědi, na mém Hero mám o spojení těchto dvou věcí, daleko delší video, budu tam nahrávat i rituály, které s tímto jsou spojené. Každopádně bychom měli 31. se stišit, víc jít do sebe, víc jít do vděčnosti, můžeme ledasco propustit, můžeme se dotknout hlubokých rodových témat. A traumat, který jsou velmi hluboko, protože to spojení právě s tím Štírem, je velmi, velmi silné v tomhle kontextu. Jo. Tady se nám opravdu pojí naprosto neuvěřitelné dvě energie. To novoluní ve Štíru, to má opravdu svou hloubku, svou intenzitu. Je to období, kdy více budeme naslouchat sobě, kdy jsme schopni jít do nějakých transformací, jsme schopni jít do změn, do regenerace. Protože Štír je znamení transformace a regenerace. Jestli někdo umí postávat z popela, je to Štír. To jsou fénixové z věrokruhu. Štír je opravdu temné znamení, velmi hluboké, vládne osmému domu, kde je transformace, smrt, mystika, prostě jsou tam fakt těžké otázky, těžké témata, je tam takový to jít až na dřeň, jít až na dno, nestačí to hladit po povrchu, ten Štír jde daleko hlouběji, jo, takže tady můžeme vytasit se s něčím obrovským, s nějakým rodovým traumatem, s něčím, co si tady předáváme z generace na generaci. Můžeme k tomu použít v podstatě právě sílu toho keltského svátku, kde opravdu se tam můžeme až doptat těch předků de facto. Jo, takže toto je neuvěřitelná věc. Toto novoluní, které právě se objevuje v období tohoto svátku, je zlomovým okamžikem, kdy můžeme v podstatě z toho svého podvědomí vytáhnout absolutně cokoliv. A musíme na to být připraveni. Staré vzorce chování, dávná traumata,
věci, které nás neslouží, které nám už dávno neslouží, a vlastně můžeme je nějakým způsobem nechat odplynout, štíry vodní znamení, tak v kombinaci s vodou nejlépe, a uvolnit a udělat prostor novým věcem a využít tu transformační sílu toho štíra, který opravdu je neuvěřitelně transformační. Takže intuitivní hloubka se nám zhlubuje, zvětšuje, ta intuice bude obrovská v těchto dvou dnech. Můžeme dostávat zprávy, můžeme prostě se cítit nervózní, můžeme být aj v háji, v depresi, nebo naopak to můžeme využít k tomu očištění, jít do sebereflexe, jít na dřeň, říct si, co jo, co ne, a prostě nechat to vlastně nějakým způsobem odplynout. Tohleto období je velmi náročné a velmi těžké. Vyhodím nám na to nějakou kartičku. Když už tu jsme, tak se pojďme podívat, co nám nese keltský svátek ve spojení s novoluním. Pojďme se na to podívat, ať to jasně vidíme. Jaký kartičky nám vlastně nese. Tak vypadly mě tyhle kartičky. Dítě je, myslím, jasný, to jsou nový začátky. Rakev, no, tam nebudem vůbec diskutovat, dotek smrti, dotek, prostě opravdu ta hranice mezi tímto a oním světem bude téměř neviditelná. A je to opouštění věcí, je to ukončování dějů, je to očištění. Hned zatím jde karta zahrady. Zahrada jsou kontakty. Takže opravdu tady v té kombinaci rakev zahrada, tak to jsou společenské kontakty. To asi bych si aj dávala pozor, kdo všechno se na mě může nakontaktovat. Jo? Je tam nějaká očista, ochrana, určitě bych během tohoto období dělala. Minimálně vykuřování objektů prostě zvolit, nebo si dejte do každého rohu postele nějaký křišťál, ať jste ochraněný, ať se prostě na vás nenapojí kde co. A protože tady ze širokého veřejnosti to nejsou jenom předkové, který vám chcou dobře, ano, tady nebudeme si malovat med kolem pusí, že se sem dostávají jenom dobří duchové, je tady spoustu entit, který nejsou dobří. Takže i určitá ochrana, protože se může napojit, kdo chce. A všecko nás to vede na rozcestí, což je rozhodování, což jsou nové cesty, nové možnosti. Jo, takže tady jasně vidíte ty kartičky, které vypadly a které hovoří docela jasným jazykem. Jo. Takže zítra máme 31. Takže hned ráno si udělejte nějakou bublinu, nějakou ochranu, udělejte nějaký rituálek uvolňující, určitě uctěte svý předky. A večer, když půjdete spát, tak asi těžko budeme nechávat zažehnutý ohně a svíce, ale minimálně ty kameny bych si do rohu postele určitě dala, abych byla nějakým způsobem jako ochráněná, protože tady ta energie je velice silná a i bych si zapisovala klidně sny, které se mě budou zdát, protože tam můžou leda z jaký informace přijít. Jak říkám na mém Hiro, pokud technika začne fungovat trošku lépe, než funguje, tak by měl být víc rozebraný tento svátek a ještě k tomu budou nahrány dneska, doufám, rituály, které jsou vhodné na tuhle dobu. A myslím, že jsem tam hodila 4 rituály a jejich postup, jak je udělat. Každopádně nezapomeňte opravdu tu očistu toho prostoru. Jo? To je důležitý. Jo, ta očista toho prostoru jako taková je velice důležitá. Ať už úklidem, větráním, vykuřováním, prostě použijte šalvěj, ta je výborná, prostě proběhněte si barák a vyložně do tohohle nás to tak nějakým způsobem zve. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo, i když trošku temnější, jako je to takový předvoj těch dušiček, který máme druhýho, že jo? Ale já bych řekla, že ty dušičky nejsou tak silný, jak bude teď, 31. Toto jsou dva dny, které budou extrémně, extrémně silný energeticky. Budeme to fakt jako citliví jedinci, to budou opravdu hodně cítit. Na tom Hiro mám rozebraný i znamení, kterých se to dotkne nejvíce a v jakých aspektech.
Takže pokud vás to zajímá, tak se tam koukněte. Jinak budu ráda za komentář, budu ráda za like. Mějte krásný dny a užívejte si tenhle nádherný čas nabitej energií, která nás může opravdu očistit a zbavit bordelu a nánosu, který tam máme roky, ne-li generace. Tak jo, mějte se.